Co dostanete, když seberete polskou armádu, finskou mapu a říční daču, kterou obléhá islámská armáda? No, Armu 3 samozřejmě, v TFR balíčku nadržených Poláků. Oh boy, tyhle se strašně těší do akce. Já, přeproše, pánově. To víte, měl jsem jedno zase během dovolený dlouhou chvíli a řekl jsem si, že se podívám do Arma Editoru, protože jsme měli velký srpnový update addonu do TFR balíčku a rozhodl jsem se trošičku pohrát. Ale to víš, jo, to víš, jo, ty bys mi to opovídal. Pšonci. A tak jsem postavil, no postavil. Posílal jsem vajíčka proti sobě, řekl jsem si, hele, tohle musím lidem ukázat, protože tahle mapa. Krom toho, že tahle mapa je fakt jakože dobrá mrda, je to Vilolahti, Finsko, kousek od hranic s Ruskem, kdybyste ho nevěděli. A proč tady neudělat nějakou srandu scénář, jako jsem občas dělal na editor streamech? Proč neudělat Siege of Dacha, protože jsem to udělal už ze strany kebabů a kebaby byly dobiti Poláky. A ukázal ajíčko, to je moc pěkný model TRK, ale akorát tam chybí optika, mladěs. A jelikož ajíčko zase umí nějaký nový psí kusy, tak se podíváme, co to dneska zvládne. Připravil jsem si 3 útočné vlny s rostoucí obtížností a podíváme se na to, jak se Poláci ubrání. Takže zatímco já tady povídám, já sem pošlu ajíčka s novými rozkazy, které jsou mimochodem sice experimentální, ale CQB skutku umí. Takže uvidíme, jestli se jim podaří zabrat. Tady hledám garrison, aspoň jedny, aby se zagarrisonovali. A uvidíme, jak to vymyslí se sem dostat, jestli přebudou přeplavávat jako sebevrazy, nebo vymyslí něco taktičtějšího. Tuhle tu mapičku jsem vlastně úplně poprvé vyhrabal v našem balíčku, protože jsem ještě neměl možnost hrát misi na téhle mapě a zatím vypadá moc pěkně, neužívá příliš mnoho nových asetů, vypadá to dokonce, že většinu těch věcí vytahovává z Army 3 a z Army 2, co se týče baráků a textur a obecně strom, fauny a flory. A ty fauny samozřejmě používáme minimum, protože když chceme kozí stádo, tak si ho tam prostě hodíme. přes editor, ale OK, tak jsme to poslali vpřed a co se týče toho polského addonu, tak je to minimální retexturizační addon, jo, hamry. Pokud vím, jsou braný přímo z RHS modu, když se podíváme na ty interiéry, teoreticky asi, což nikoho neuráží. A zbraně, jo, jsou tady unikátní zbraně, jsou tady MSBSka polský, jak můžete vidět u tohohle z toho extrémně natěšeného pěšáka. A jinak střihy uniformem vypadají, že jsou původně z Army 3, akorát předělaný do... Au, a už se to fajtí, už panika, hoří. Je to všechno jenom pro radost. Oh, a Mark 19 střeží toto místo. Přirozeně. To, aby to kebab neměl tak úplně rychlý. Máme nové kombinace zranění. Což jsem viděl zrovna tady, když se Poláci vyloděvali při zabírání této lokace. Oh, to bylo RPGčko. Kebab se s tím neseře. OK. Nechtěl jsem říct, že jsou tady i křečovitý animace a tak, když se tenhle ten Polák třeba schoval do klubička a vykrvácel, což mi dává PTSD a nebudu se o tom dále bavit. Každopádně, begin a máš prázdnou padesátku, ne, máš ji už zase nabitou, tak můžeš střílet, nebo si nejsi snad jistý, potlačuj tu oblast, pšonku. Každopádně polští řidiči jsou stejně výkonní jako na českých dálnicích a rozmlátili si svůj hammer tady o ranto tohoto baráku, což je věc, kterou byste normálně očekávali. Tento opičák je tak zraněný, že se začíná teleportovat do jiné dimenze. Na straně kebabu to vypadá spousta kouře a explozí a... opravdu hodně zlikvidovaného kebabu. Oh god! OK, to je zlikvidovalo daleko rychleji, jsem čekal a tohle nevypadá na práci Mark 19, ale spíš na hodně dobrý dávce z 50. To je tady, nevidím žádný krátery, co Mark 19 dělá. Bom, tohle byla Mark 19. Aha, ono nám to nebude dělat dneska krátery. Jo, dělá to krátery, dobrý. Malý, ale šikovný. Mně to vypadá, že budeme muset trošičku přitvrdit, samozřejmě s tím se počítalo. I když Poláci dostali ten iniciální údar docela silný a pár ztrát zde můžeme napočítat. Dobře, pošleme je všechny, přece jenom nejsme troškaři. Engage. Garrison, zbytek si s tím poradí. Pro Poláky samozřejmě mám připravenou leteckou podporu hozenou tady Shaderem a jsou to jejich Mi-24. Polského letectva, kurva.
a soudruzi už jsou, tyhle ještě arma trojkařský kombinézy mají připravený, takže uvidíme, co z toho nakonec bude. Bude-li krásně dobře se na mapě hledá ta dača. Bude-li vůbec potřeba zásahu. Ale bylo by to fajn, kdyby ten baráček vůbec jako vydržel tenhle ten stragu, jo? Protože frajeři vevnitř jsou v pohodě, ale tyhle ty dva byly zničeni, eliminováni, takže není úplně bezpečné postávat u okna právě otevřenýho fajtu. Jo, bez optiky, toto budeš ostřelovat, co? Ono ti to dojde časem. Tak, jak to vypadá pohledem obyčejného oka? Spousta pohybu tady, jak ukazuju kurzorem. A tady, jak posíláme trasírky, je něco vidět? Ale jo, jsou tady poschovávaný opičáci. Tady máme jeden talikulomet, nebo jalakulomet, jalamet, který vyčkává. Samozřejmě legendární ruský Sidor Baťůžek musí být přítomen všude. A tu ten šemak si utáhnul snad z nějakého místního koverce, jak tak na to koukám. OK, pokračujeme. Malý záškup, vypadá to, že dopadly další zásahy z Mark 19 a posypali místní lesík. Ideální, když se potřebujete zbavit nějaký veverky, kterou zrovna okamžitě nevidíte. Dávka teďka chytila tuto chajdu a vysklila ji úplně celou, OK. Kdyby se nějaký talík schoval, ne. No uvidíme. Každopádně, uděláme jim to ještě trošičku těžší, když to ty Poláci mají takhle to. Islamic State, máme nějaké obrněnce? No v skutku máme, T-34, no tak jako. A rovnou dvě, sice v pouštní kamufláži, protože já je to z pouštního addonu, nesučte, aspoň dobře uvidíme, jak se budou snažit. Takže T-34 útočí na polský outpost. A ano, tohle je doslova stylizovaný nápis Islamic State. Isn't it funny? O, dokonce hajíčko, no, na chvilku jsem chtěl pochválit hajíčku, že umí dát věž do cestovního režimu, čili dělujeme otočit dozadu, aby se nekurvilo, ale ne, to bysme nemluvili o kebabu. Tak, o to zajímavější to tady bude. OK, jak se máme u Poláků? 50ka byla zvržena. Mark 19ka stále aktivní. Máš granáty v opičáku? Máš jich spoustu. Krát nemáš moc vizuál, kam to metat. Nevadí. Tohle by to chtělo narovnat, ale to by šlo maximálně v multiplayeru. AIčko myslím, že nedosáhlo tak vysoké úrovně v Armě 3. A mezi náma nedosáhne té úrovně ani v Armě 4. Tak, aby vědělo, jak narovnat skácený kulomet. Jo? Přes Ace menu to jde krásně. Máme tady nějaký ztráty na polské straně, v skutku, množí se. A možná budou potřebovat i docela slušnou asistenci, protože se jich tady válí víc, než by bylo přiznání hodné. SPG 9 je připravená, tohle to nic, to byl kebab, co to bránil, když to Poláci dobývali, když jsem si hrál s editorem. A jeden z polských hamvíků to nevydržel a... prchá? Věč to ta kurva, on vypěrdala. To mě zajímalo. Já, on to sere. On to prostě sere. Dobře, tady zhůrný pohled podle trasírek. Modrý kouř. Nebo purpurový možná. Oh, jo, purpurový. Zaž to. Tak, kebabáci. Někteří se dostali i ke břehům. Velký vykřičník. Přes mapu se podíváme, když vypneme mrtvá těla, je, že se červená lajna opravdu rojí a modrých ubývá. Možná přece jenom tu leteckou podporu budeme muset povolat, ale já to ještě udělám z trpělivého schématu a pošlu jednoduché posily kulometného týmu, který snad bude schopen asistovat svým kolegům a centry jednotku, kterou pošleme na levý flank, což je v podstatě hlídka, myslím, že dvě MSBSka, nic víc, nic méně. Jedno MSBSko, druhý MSBSko, jo. A radista k tomu, nebo co to máš ty opičáku? Ne, to je náhradní hlavice? Jo, to je náhradní hlavice. Kdybys náhodou potkal RPGčkaře. Tak do práce, pánové, je to pod palbou všechno vedeno. Pak se bojím, aby se ta dača nerozpadla, ale dobrý, hrdina Mark 19 ještě... OK, vystřelil svoji poslední dávku. Ale není mrtvý, je pouze zraněný, takže je možný, že se ještě probere a pošle další heroickou dávku vpřed. Tak, jak to máme s pohybem tanků? Tady je nějaké auto? Těba 50ka v opravdu drahý pick-upový Audině, courtesy of Arma 3. OK, tohle vypadá, že dává opravdu seriózní damage do polských jednotek. A T-34 se začínají objevovat.
samozřejmě s plnou opatrností, pohybem lesním. Ajajaj. Tak vypadá to, že to polský strongpoint za chvilku totálně padne. Ale ten GMGčkař je ještě... Je živej? Podle kompětru, ne, tak už není živej. SPG 9 vyčkává, kdyby se nějaký vozidlo pokusilo zautočit. Což samozřejmě T-34 tohle nejsou schopný přeplavit, pokud by neudělali úpravu na šnorchl. A ani to by nešlo, protože je to moc hluboký, myslím, i ta... Ano, jo, je to moc hluboký, to T-34 se šnorchlem nepřeplaví. Každopádně tohle je hodně kulometný palbě směrem k polské dače a vypadá to, že... Oooo, oni je zbořili! Kamerádn, oni to zbořili, já teďka budu se vyčistit ty těla, aby to nevypadalo moc umpa lumpa. Jak by řekl Fix. Protože, a jelikož... Když s nima hnu... Já s nima nemůžu hnout, co? Je prostě odstraním, aby nevláli ve vzduchu, což vypadá weird. OK, dača byla oficiálně zbořena a zbořila se teda nádherně. Takže tohle vidím jako emergency, takže... Jelikož si děláme prču, z čeho můžem. Pošleme tam ty Mi-24. Tak, tohle bude Sentry. A druhou máme Alpha 2.1, tohle by mohle... Je to Alpha 2.5. A ty budeš dělat, co tady máme za nové příkazy vůbec? Rush, Hunt. Hunt zní dobře. Hunt who must hunt. Tak, chvilku počká. Počkáme než... OK! Já tady si nehrajeme na nějaký studený a teplý starty, prostě jedeme do akce hnedka. Tož bratiušky! Byl bych hodně rozesmátej, kdyby se jim povedlo nějak ty emíčka sestřelit těm kebabům. Odražena. Gunship, guys! Oj! Řízená! Byl to zásah do té 34-ky? Tank se ani nehne po tom zásahu, je to dost možný, že je po něm. I když, podle Joury... Ne, šlo to vedle, chlapci. Přece jenom Poláci používají starý saklo střely, tak je možný, že to navedl blbě, střelec. Každopádně tady už to vypadá slušně zrujnovaně. Když odstraníme mrtvá těla, počkat. Tak už to drží jediný voják. Tady je schovaný tady, OK, máme hrdinu polského, tak musíme pamatovat jeho jméno. Stanislav Přibylik. OK. Tady zde přítomný Standa je hrdina polské armády. A vypadá to, že skoruje i zásahy. Rozhodně se toho nebojí. Vzhledem k tomu, co se k němu táhne za hordu. A dva aktivní tanky. A... Emička střílej. A kebab opětuje. Nesražte se, arma AIčka. To byla taky dobrá prezentačka. Crashing into each other since Operation Flashpoint. Tak. Standa ještě žije. Standa je totiž stealth, ale teďka mu to spadlo přes nos. Buď rád, že se to neodrazilo. To, nech to těm emíčkům, oni vědí, co dělají. Něco řáplo, viděl jsem auto, jo, výborně, tohle 50 byla nutná na zničení, to tam poundovala hodně do té polské pozice. Pár náhodně vystřelených, neřízených střel, ty myslím netrefili nic, jak to tak vypadá, ale efekt pěkný. Tak, Standa, ještě dejchá, on jeden z nás. A opět tu je palbu, pořád heroicky. Skrze maximální vizuální cover, který ovšem neslouží jako fyzický cover, takže pokud to chytí... Oh, taktický combat roll. Tak je s ním amen. Ale hlavně, že má RPG 7 připravenou. Teda nemám, má jenom PG 7, ale... Ah, Hindy se vrací, slyším brd. Tam z dálky krásně burácejů. Tak, a jak to vypadá s polskými posilami? Opravdu se jim nějak extra nechce, ale musíte držet bod! Pozor, máme tady lesní střed v této straně? Což se tu děješ? Máme zraněného polského vojáka zde?
zraněného islámského vojáka zde. A zde jednoho potenciálního sebevraha z polské strany. Co ten vymýšlí? Kor, když tady v baráku mi to ukazuje, že hostile. Oh no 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 no, oh no no. On má škorpík! Ajajajaj. Dva proti jednomu. Pozor. Oh, to je ten hammer, co se na to vybod. On jezdí mezi islandskými liniemi a jeho střelec je mrtvý, takže není čem se dívat. Talita Bík panicky zahodil granát a zabil se sám svým granátem. No to je to, co očekáváte od Kebab Army. A Hamví se to pokusí, to není úplně chytrý. To není úplně... Yeah. Nevím přesně, co čekal. A proto Gregor vyskočil ven a začal se pod vodou léčit. True gigachat moment. Až na to, že si utopil svoje auto, frajere. Stanislav ještě žije. Dobře, kdo je ten utápěč hamrů? Slavomír Šuměc. OK. Emička. Jestli tohle bude výsledek s friendly firem. Že právě se hlásil ceasefire na Hinda, protože sypal nešikovně. To je velmi smutné. Každopádně, Slávek dělá co? Cachtá se ve vodě. Ale... Standa to pořád táhne. Piu, piu. Ten zvuk mi řekl jenom jednu věc. Už to asi chytil. Je dost možný, že si nemůže tradičně stoupnout. Ne, může i běhat, takže... Bolest je dočasná, sláva je věčná. Další průlet od Emíček. A myslím, že ty tam dělají slušnou práci. Teďka má dost kavru, takže se může stáhnout. Říkaj, že ještě... To řval ten... Ne, to pravděpodobně řval ten SPGčkař, protože... Tak, kurva. Tak to by nebylo Poláka, co? Převodovuje, osváňaj mě! Stavím oheň za pravy! Je to velmi trpělivý soldat, co vám můžu povídat? Výbuchy. Ano, jsi pod palbou. Vypadá to, že už je klid, ne? Ještě se tam střílí small arms fire trošku. Vždycky je úžasný, když se dějou tyhle ty Arma Editor momenty, tak vždycky se objeví někdo, kdo je charakter. A v tom momentě je tady nejtrpělivější slovenský tyhle. Můžu použít, možná mám Slováky ještě tady, ne. Stanislav Přibylík. The Gigachat. Jeho HPčka jsou 100%, takže zraněný není. Ne, pryč s kurzorem. Ča. Tak. Tak, tady se uklidil jeden kebab. Jeho zbraň byla muazín. Tak, stav islámských jednotek. Jo, ještě spousta jich je a aktivní tanky pořád. Snaží se kulometem sestřelit Hind. Wow. Jinak ale jejich lehký vozidla totálně ugrcané a jejich osazenstvo pomalu umírá. Ale ten systém, kterým tady borci rozhazují rakety, není teda úplně cool. Je čas poslat opravdový polský posily. Actual squad. Tak, Garrison. Já samo se to adaptovalo. Obsadíme tu ruinu, kterou kdysi bývala finská dača. Perkele. Pozor! Hrdiny... To není Mosin, to je Mauser! Pozor na něj. Sniper Koenig. Tak teď se rozhodnul hodně rychle, že už do toho ne... Ale pozor, extra sniper tady máme. Dragunovič. A dokonce s moderním. Kde stoukrát, když mi jde?
Ignorujte to, že mluví farsi. Teď jenom arabštinu v armě nemáme. D34 aktivní oboje, ale podle všeho. Ale panika z emíček je zachována. Ha. Teď máme stanit. Oh no! He's hit! Ale 100% zdravý. Takže jenom chytil s bloudilou. Tak to ne, frajere. Jdi ho ošetřit. Ty pak to jde udělat, to je rozkaz. Asi ne, to by bylo špatné, kdyby Stanislav tady dodělal. Ale Polák Polákovi pomůže, ne? Ne, vysede se na něj, ty vole. Vidím ten infantry first aid kit, co má individuální u sebe. Což má každý, měl by se používat ten jeho, že jo? Help the dude! On raněn! Tak, ale máme tady nějaké grosse flanking manévry. Okej, teď možná by bylo dobrý zase začít používat to SPGčko a otočit ho, ne? Ne. Tak ne! No tak to... To je k nasrání tohleto. A to, že Hindy používají už jenom kanon, lomeno kulomet. Myslím, že tyhle mají jenom ty 12 sedmičky, že tyhle ty nemají UBR. A vše, oba mají jenom jak Bčko, myslím, nemají 23. Tyhle ty konkrétní modely, takže... On mu nepomůže. Já mu pomůžu. Pomůžu vlastně, protože tohle je Ace. Můžu Ajčku pořídit? Chtěl přikázat? To je zdravotník. Pomoči. Polák v nebezpečenstvo! Si ho tam nechá dodělat? No, asi nechá, no. Ale ten utopený hamr. Kde je ten zodpovědný za toho hamra, nevím. Ten pravděpodobně dostal někde šlehu. Když se snažil přesunout. Už to zakončíme. Čekám na rozkazy. Dáme si trošku tank action před samotným koncem, protože... Abych hodně řekl, obě síly jsou rozprášeny. S tím, že polácký posil nebo dodal, že těm jsem trošku nadržel, takže vezmeme REčka, leopardy a... uděláme, co se udělat musí. Přísahám, jestli tyhle ty leopardy budou zničený T-34, protože Arma Magic, tak... vezmu svoju kebulu a rozeběhnu se proti zdi. Bram, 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 bram. Ale máte hezký zvuk motoru, to se vám musí nechat. A teď se zamysleli. Co dělají ty 3-4? Snaží se pořád nějak řešit ty hindy. OK. Jako kdyby ho trefil Halganem. Je tam za ním schovaný, já to neukazuje tady. Rudimentární posádka. Tak, leprdi. Co vymýšlíš ty? Tluč huba. Ty vole, tady zase nějaký geroj. OK, to chci vidět. Co máš, MSBSko? Připadá, že oni se snaží to celý nějak obejít do toho flanku, ale vždycky jim to vychází tak katastrofálně. Ale finský lesy jsou moc pěkný. Vím, co je pravda. Ale tyhle záclony úplně jako nepodporuju. To není úplně stylin. A? A? Co vidíš, co vidíš? Kontakt? On drilluje, on drilluje.
Řekni, že se vrhá přímo k protitanku. Jo, vrhá se proti tanku, protože je Polák. Možná se tak narodil. Tahle se vrhá proti, nyní už se vrhá proti dvou tankům. A ten ani tu hlavici nemá, že by to po ní na polský způsob hodil. A Leopard se blíží, že by ho stihnul v rychlosti zasáhnout. Bude zajímavý sledovat, jestli se mu povede včas zachránit toho Magora sebevražednýho. Každopádně tady jsme ztratili 50-kový jambí, samozřejmě čelní srážku, polské řidičstvo. Kebo hodil ruční granát, OK. A zabil se svým ručním granátem, krása. A Leopard, vidíte, 34-ku, bum. Byl to zásah? Byl to zásah. Všichni ven! Sebevrach je tady na kopci. Druhá T-34, ne. Tamhle v lese. Tamhle blázen běží, nevím kam. Zgrupněte se tady. Tak a druhý Leopard je. Někde kdyby vůbec neměl být. Každopádně počet reálných nepřátelských jednotek je 4 uskupení. Píš 3, protože tohle je T-čko. T-čko bylo posprejovaný neřízenýma střelama, bohužel zase mimo. Ho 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 ho. Co dělá tenhle blázen? Já jsem mu vydal rozkaz grupnout se za Leopard. Jak to je tady? Ty seš kterej? Slavomír, jo, to je ten Slávek, takže ten přežil, Slavomír Šuměc. A vlastně Standu tady nechal vyblejt tenhle ten degeš. Co je tohle? Jo, ten už blije, takže tady by to mělo být safe. Ty, ale oni ho pronásledují! Osádka toho tanku ho pronásleduje, to mě! Všimnou si ho, nevšimnou si ho. Já ho vidím, já ho teda vidím. A oni určitě taky. Teď si ho nahlásili a co, pronásledují ho nebo na něj kašlou? Jdou po něm, jdou po něm, oni po něm jdou, utíkej! Nebo se otoč jako největší Elend a... A nebo snad se zase vykašli. To je taky možnost. Ale oni tam jsou. Tady jeden, tady druhý. Jakoby se bugoval a nechtělo se mu střílet. Ty vole, ale hlavně, že ten pařec to chytil. Máš takovou kliku, frajere. Ale si stepnul na Snekého. Udělej si svůj taktický tanec a uteč, debile. To je něco jako když fix panikaří, tak se začíná slíkat, tenhle když panikaří, tak začíná tancovat, ty vole. Co to je s touto národností? Zatancuji, zatancujem. Evidentně to funguje, protože ho ještě netrefili, ale krvácí. Je, spochybňuju to, že je netrefitelný. A to byla jenom odražená tříska z toho pařezel. Jo, on je mi... Oh, tak teď ti chytne to... Jo, to chytil od Hindu střepinu podle zvuku. Tak, teď se pofačoval a zase utíká. Šrapnel. Tak, tanec přeživšího. Já nechápu jeho myšlenkové pochody, ale to je umělá inteligence army. Tu nemůžete dotazovat. Ta vždy ví líp. A je o 100 let napřed. Extrémně pokroková, jak vidíte. Asi pokračuje ještě v krvácení a vůbec mu nevadí, že mu přes hlavu střílí vlastní. Hop, pohled, výstřel. A pozor, to je kebab! A on ho totálně vygumoval. No, gratuluju, blbečku. Panec tě nezachránil proti... Kde ty ses tady vzal? Oh, look! Cel v polu vidzenia. Odbezpiecz broń. Druhý Leopard na scéně, co Hindy? Odebráno. Kde jsou Hindy? Oh no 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 no.
Oh no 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 no. Jap, oni se srazi... On má ojičko, mají na kamerádu. Jau, to byl augranát. To jste ho vyplí? Tady máš man down, man down. Žáčko s tím ještě neumí úplně pracovat, když je někdo down. Ale uměval kdysi, za času AGMka. A pozor, ale má brašničku zkázy. To je ranhojič. Je polní zdravoťák. Je to ten hajzel s tím škorpíkem. No. Tož to tady asi necháme, přece jenom už jsem zabral půl hodinu vašeho času v arma blbnutí, který není reálná té fermy se, protože jsem teďka neměl čas docházet. Standa kaput, ale Slavomír to dal. A tohle byla naše dača, to žumens. Od teďka už asi budeme řešit regulérní content, když budu stíhat mise. OK. Takže takhle to vypadá, když vezmete Poláky do finské dači pod útokem islamistů. Shalom!